Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Ivo Šmoldás. Pana Ivo Šmoldase asi většina z vás zná, kdyby neznala, tak je to často člověk, který právě taky moderuje takový klábosení, kvízy, politické soutěže nebo soutěže s politickým glosováním a tak dále. Přitom vy jste původně byl... Politickou soutěž nerad bych moderoval. Nerad bych. Ne, ale původně jste byl překladatel, že jo? Původní profesí? No zcela původní profesí. Ne. Já jsem byl... Nakladatelský redaktor. Nakladatelský redaktor. To je takový ten člověk, co čte po těch překladatelích a různých psavcích to, co se smolili. Ano. A potom jim poví, že tohle se vydat nedá. Dá. Ale dostal jste se pak k tomu překládání. No ale pak jste vstoupil do showbiznisu oběma nohama, dá se říct. No, vstoupil, myslím, já jsem byl vlastně zavlečen. Zavlečen? No. Myslím, že Halinou Pavlovskou? Jo. Jo? No, tak jí nelze odolat. A jak vás zavlekla? Sílu. No, to bylo zvláštní. Ona tenkrát měla svou rybičkovou talk show. Ano, ano. Já bych nepropagoval příliš. To můžete něco, propagovat. To už není, že? To už není, jo, no. Takže ty banánové rybičky. A já jsem se na to takhle občas koukal, jelikož my se s Halinou známe teda z let téměř dětských, tak jednoho dne mi zazvonil telefon a ozvala se produkce tohoto pořadu s tím, jestli bych nepřišel taktéž tam účinkovat. Mě první, co napadlo, tak bylo, že určitě nějaký host umřel a oni potřebují rychle náhradu a nikdo nemohl. Tak jsem si říkal, no tak proč já bych tam měl zaskakovat za mrtvolu, taky se mi tam nechtělo, tak jsem to hodil na někoho jiného. Nicméně, když se ozvali po druhé, tak začali velice dobře a takticky, neboť první informace, kterou jsem dostal, nebyla o čem bude řeč, ale jaký bude honorář. Mm-hmm. A to má lakota nějak se tak zatetelila a řekl jsem si, že to tenkrát se dávali ještě slušný honoráře, že to té rodině nemůžu udělat. Ano. Jo? Takže já vlastně jsem se tam šel obětovat pro rodinu. No. A vy jste lakotnej? Značně. A jak se to projevuje? I k sobě jste lakotnej? Taky. Taky? No. Já občas jsem skoupí i na slovo. Až tak. A co si kromě slova ještě umíte odříct teda v rámci lakoty? No, nedělá mi potíže odříci si cokoliv, protože já už mám tak špatnou paměť, že si nespomenu ani na to, co bych si měl dopřát. Jo. Takže si to snadno odřeknu. Že se to docela dobře snáší. Jo, jo, jo. No ale dobře, no, to... jak to funguje třeba, vaše paní je taky lakotná? Nebo jestli jste spolu jako tým v té lakotě? Ne. No, já právě ona to vyvažuje. Jo, jo. My máme vyvážený vztah, tak. Takže... Já jsem tam za tu lakotu a ona je generózní. No jo, ona naštěstí občas přejícná, něco utratí. No, přejícná. Tak, jako utrácí za věci, za které já bych nikdy nevydal ani korunu. Jo. Už skoro nejsou halíře, jo, takže s tím dobře, ale... škudlením je to špatný. Teď. Ne, ale u toho lakotního je vždycky důležitý, jak tu lakotu projevuje. Jestli ženě jenom domluví, řekne ach bože, anebo jestli je to ten agresivní lakomec, co způsobí scénu. Ne, já scény nepůsobím, ne. Já se snažím, jak si to vyřídit všechno v tichosti, takže když na to dojde, tak já se postavím jako němá výčitka a čekám, jestli to zabere. Jestli to zabere. A většinou to docela zabírá, musím říct. Jako paní ztratí trošku jistotu a přestane na chvíli utrácet.
tak, no ono většinou taky není co. Pane Šmolda, si máte něco, co je taková vaše vášeň, jakože to máte strašně rád a propadáte tomu? No, takhle to musím zpětovat. No, vy působíte vědomí. Jako člověk, který je tak vyrovnaný ve všem, že si říkám, jestli máte něco, co vás jako rozproudí a vyhodí z toho vašeho takového určitého klidu nebo tempa klidního. No, v podstatě já teda ten klid tak celku úspěšně předstírám, jak vidím, jinak já jsem neurotik. Jste neurotik? Jo, ano. Tak vítejte, jsem... kolego. Jo, no. Tak víte, o čem mluvím. No. Že... No, takže já prostě se věnuju té neuroze a mně se to líbí, jo? Občas. Já tak dokonce mám takové chvilky, kdy prostě se sám polituju. Já, to děláte já to taky, ne? No, někdy ta člověka padne a musí, no. No, samozřejmě, protože nikdo vás nepolituje tak, jako se politujete takhle, sám, Když to zhodnotíte objektivně, nezbyde vám, než se politovat, no, ať chcete nebo nechcete. Já tak sedím v koutku a říkám si tak, takhle si dopad, že jo. A opravdu se rozlíto s ním, takže dokonce jako mě začne škrábat v krku, takhle jako zrak zjihne a je to výborný, to je cítíte, taková katerze. Cítíte, jak se sypete vlastně, no. Ale je to... Že ono trošku to má příznaky, jako když na člověka leze rýma, což se mi děje zrovna teď, tedy mimochodem, ale je to příjemnější teda, než tady. Ale vy někde zmiňujete, že jste rád na venkově, že jo? No, v poslední době. Jo, a co tam děláte pořád? No právě, že nic. Nic. Jo. To je celý půvab venkova, protože my jsme si tak před 13 lety jsme si obstarali v jižních Čechách na dohled k Temelínu, jo. Prosím, takovou ruinózní chaloupku, která mě zaujala svou zvetšelostí, protože jsem si říkal, jako to se k nám bude hodit. A má to i takový uzavřený dvoreček, jak bývá v kraji zvykem, no. A tam lze takhle sedět, odříznout zcela od světa. Ještě ta výzka, v které to je, tak se vyznačuje tím, že v momentě, kdy my jsme se tam jaksi tak objevili, tak po půl roce tam zkrachoval krám, potom zkrachovala hospoda taky, takže teď tam není vůbec nic. A kde nic není, tak člověk není nucen prostě cokoliv dělat a to mi vyhovuje, takže já tam tak sedím a věnuji se nic nedělání. Někdy to unavuje teda. Dobře, a vy sedíte na dvorku opravdu? Sedím, na, teda když je na to počasí. Když je po, a tak tam u toho Temelína tam je teplejš, ne? No tam zajímavý je, že tamní obyvatelstvo na Temelín svádí úplně všecko. Jo. Jako když moc prší, tak za to může Temelín, protože přece jenom z toho jde ta pára. Když je sucho, tak za to může Temelín, protože stahuje vodu. Stahuje vodu. Jo. Prostě za všechno může Temelín. No ale já už se na to tak zvyk. Tam, a vy ho máte přímo na dohled jako? No, tak jako od nás ze dvorka vidět není, jo. To, no, takhle, to je třeba jako vynaložit jisté úsilí a vyjít asi tak 150 metrů ke kravínu, jo. Což... Tam skrz ty krávy potom máte výhled na běže. Jo, což se dá jednou do roka udělat a není třeba tam furt lítat, že? To je tak... Chodívám tam častěji, protože já chodím do kravína prostě tím směrem pro mléko, pro naše kočky. To já myslel, že pro sebe, že jste takovej ten na biostravu. Ježišmarja, chraň pánbu. Nejste? Jo. Ne. No jo, já jsem si spočítal, když jsem mírně nad tím uvažoval, tak jsem zjistil, že i zdravý životní styl končí smrtí. Takže je lepší si užívat. To s tím naprosto souhlasím. Dokonce já říkám, ten zdravý životní styl
o to větší pak ta smrt je prohrou. Samozřejmě, no, protože to investujete. To je frustrace, no, že jo, no, čistá. A jakože pak dojem, máte vedle hrobu tretry nebo něco, no, tak co s tím. Čili vy nejste ten příznivec toho životního, bioživotního stylu, ne, to ne. Cvičit dojem, nebo něco takového. Kdybych žral zrní, že jako ujídám ptactvu, že jo, jo. Jako cvičit? No. No ne, tak to taky nedělám. No, mě nutili tak ve škole. Ve škole. No, bylo to trapné tady, protože jako to opravdu bylo komediální výstupy. Oni třeba po mně chtěli, abych šplhal. Jo. Prosím já vás. Já si říkám, tak to je člověka nedůstojno. Jo. Potyči, tam potyč, a ještě potom jako to lano, že jo, to je taky jako odporný a já se si řekl, tak já se budu hmoždit tady jako idiot a proč, jo, tak já se zeptal těch, co tam šplhali ochotně, jako co je tam nahoře tak zajímavýho a oni řekli, že je tam prach jenom, ten si obstarám i dole. I dole. Jasně. No tak tomu taky rozumím. A třeba tak spočnete si sám se sebou někdy jenom tak? Na tom dvorku třeba? No. Bez čtení, bez všeho? No většinou. Většinou? No. Jenom tak s časem? No je to, no prostě já tam si užívám čirého bytí. Čirého bytí? No. Ono tak už to dlouho trvat nebude. Proč by člověka to by si užil. Ono se může ukázat, že to je ideální recept, protože se nestresujete, když si jenom tak užíváte bytí, ne? A tak ono i to bytí je takový stresující. Jo. No jo. A dochází vlastně k té sebelítosti trošku? Jo, no. A je něco, co vás rozpumpuje jako do zábavy, jako že vás to hodně rozesměje? No dneska jsem byl teda rozpumpován, ale jako doslova, když ta velká zábava nebyla, protože já jsem byl prvně v životě na CTčku. Aha. Jo. A to bylo hezký, protože já jsem si uvědomil, že kdyby jako neměli kšefty s tím ozařováním tam, takže by to mohlo sloužit jako trenažér do krematoria. Jo. Protože tam jako si lehnete a potom vás tam šoupnou. Jo. Jenom jsem jim vytknul, že mě tam posílají nohama napřed, že prostě v krematoriu je to hlavou. Tak, ale to mě tak jako, na to já jsem v celku tak uvyklej na tyhle myšlenky, ale zavedli mi do žíly kanilu s tím, že mi tam pustějí kontrastní látku a že to mě rozehřeje. Aha. A opravdu, jako já nevím, jak to dělali, jestli to někde dusili předtím, nebo co, opravdu do mě prostě vstoupila ta teplota, jo. Takže já jsem cítil, jak mnou probíhá, prostě koluje tam nějaká horká tekutina, tak já jsem si říkal, tak teď vím, jak se cítí potrubí od teplý vody třeba, jo. Úplně nové záření.